Ah, das ist Anker. Da. Ah, schupf. Zack. Und das Bordlerlasern. Oh, dobra, ja. Si dáme do nosu vínečko. No, tak tohle bude jednoduchý. Tohle bude v mojí podě. Ještě. To je stvák. Mario, proč, ale proč mě? Ty nebudu to dělat. Já no, tak to je snadný. Pojďáš. Ještě. To je stvák. Prčíc. Co tam kapel v té stěně? Ne. Nechci dělat už, já to nebudu dělat, já to musím, už to to, musím, no tohle to. Čau miláčku, už jsem doma, ahoj.